Dobrý den, vážení diváci. Dnes se podíváme na to, jak na nižším stupni základní školy probíhají přípravy na Vánoce. Doslechl jsem se, že na základní škole se koná nějaká soutěž o vyrábění kapříku. To jsi se doslechl správně, protože soutěž probíhá od konce listopadu a dneska jsme měli uzávěr. Využití materiálu bylo opravdu rozmanité. Jsou tady kapříci kovový, z papíru, ze sena a kapříci, kteří se dají konzumovat. Bavovky i tortového těsta. Letošní vánoční výstavku jsme museli pojmout trošku jinak, protože nám ji zkomplikoval koronavirus.